Krásné ránečko vám přejeme. No, teďka kecám, protože je 11 hodin. Venku sluníčko, takže úplně krásná zima. Tady Kristiánek už si hraje se svýma hračkama. Ukaž mi tu loď. Toto je to jeho Lego, co dostal. Tatínek mu to poskládal. A je krásná, Kristiánku. Ukáž. No jo, lítá, že? A umí pohýbat křídlama. A umí si tam vyměnit pánáčka. Je? Teď je tam Obi-Wan. Ale může tam být i Stormtrooper. Toto. Tam se ještě hýbe. No a je to krásné. Jakože fakt je krásná ta loď. Mám z ní radost. No, já se teďka půjdu podívat za Aničkou, ale nemůžu moc mluvit, protože ona si natáčí na svůj YouTube kanál video, rozbaluje si hračky, co dostala od Ježíška. Tady je ten domeček a človíčci. Tady jsou ukázané človíčci, která napsaná jména. Můžu vám je přečíst. Zák, Elia, Oli a René. Pesatý. Pesatý, pesatý, pesatý. No, je to tady jak po výbuchu, jako já když zůstanu spát, tak tady se neděje vůbec nic. Ty vado, Kristián neměl, no co Kristián, oba dva neměli ani kakao, nic, protože tátovi řekli, že nechtějí. A táta, pro toho je jednodušší se na ně vyprdnout, než je nějak řešit. Takže jsem je ještě nahnala vlastně na kakao, ale to bylo asi před hodinou, takže jako žádná hrůza. Oni dneska taky dlouho spali, protože včera ponocovali, takže to není úplně jako, že by to bylo nějaká katastrofa. No, co nás dneska čeká? Mámu čeká trochu odpočinek, ale odpoledne bych ji chtěla vzít ven, protože to betlémské světlo je v kostelíčku, myslím až do 27. Takže jsem si říkala, že bych je tam vzala dneska. Davidovi je zdá se líp. Říkal, že jakoby něco jo, ale ne úplně moc, takže by mohl jít teoreticky s náma, když bude chtít, no uvidím. Ale já mám dneska naplánované fakt si odpočinout, jo, protože prostě to byl maraton, ten poslední týden pro mě úplně šílený. Takže neplánuju nic velkého dneska. Tak mi ukážeš, co jsi vytvořil, jo? No, táta ten už tady spravuje meč, už jeden nesvítí. Co jsi to říkal, že tam bylo? Utrhl se drátek. Tak mu to spájí a bude to zas dobrý. Táta je na tyto věci šikovnej. On dělá, že není, aby to po něm nikdo nechtěl. Ale my jsme ho prokoukli hned na začátku. Ale já nic neumím, to po mně nikdo nic nechtějí. To je všecko. To říkal, no. No, to je od začátku, jenomže já jsem ho hned na začátku prokoukla, tak má smůlu. Jako chápete, jo? Přece bych si nenašla nějakýho troubu, co nic neumí, jako. On je strašně naivní. To je moje šprnda, nech to bejt. Davide, nech to bejt. To je ryba. No co, že si dělal hygienu, no. Toto tady krají Vánočku laserovým mečem. Je to boží. Jaký píňamary, no. Ale vypadá spíš jako horník. Jdeme po kraji, jdeme. No. Jdu udělat snídani. Ve 12 hodin, jo. Kakao tatínkovi, já si udělám kafíčko, vezmeme si Vánočku a musím pohonit i děti, jestli si vezmou Vánočku. Anička ale si natáčí ten vlog, tak nevím, bude ještě dlouho natáčet? Asi jo, že? Ona si tam něco skládá. Dobře. Tak co, Bubko, jak ti to jde? A je. Co je? Co to bude, až to bude? Kiki, co to stavíš? Co to stavíš, Bube? Snad vidíš. A co to je? Oběd! A co ono? No, tam tu je dost víc cukru. Máš tam dost cukru. A byla tam honička tajskem a žabou. Tak jak ti to jde?
Dobře. Musím začít znova. Jak to? No, prostě si nedokážu ten základ udělat nějak dobře. To nevadí, tak začneš znovu. Nesvítí ten druhý. Dobře. No, my jsme se zároveň s Kristiankem domluvili, že vypneme ty zvuky. Protože jednak nejsou autentický, že jo, tak to bylo jasný, ale druhak strašně jsou nahlas. Takže neslyšíme vlastního slova, když tady šermuje. A já jsem teďka dala cukroví na Silvestra do krabičky a tady toto se schová do lednice někam hluboko, aby to nikdo nenašel. Davče říkal, že dneska můžu ustlat, takže jdu ustlat a prý s náma půjde i ven. Tak se těšíme. Co je to tady mastíte? Mastíči. Stavíme? Podle návodu, jak se to stalo? Ne, já se dívám na to, no. Jestli nám nechybí něco, to teď kontroluju, jako znoskuju terén. Oho, tady ten bordel chceš říct. To není bordel. Oni vysypali 1300 kostiček. 311. Dobře, 1311, těch 11 už se tam ztratí, víš co, v té hromadě. Teďka se z toho snaží něco postavit. Ne, něco mi A však Anička staví podle návodu. My stavíme konkrétní věc. Já konkrétní. No ten zámek stavíte, ne? Vlastně. A jak se stalo, že stavíte zámek? Že jsme nejlepší. No to jste. No tak. To se dělá A jak se máš ty, Kristiánku? takhle. No evidentně, Kiko. Ty se z toho uklízení zase potentuješ. Vypni si ty meče, ať ti nevybíjí baterky, když je nepoužíváš. A ty taky něco skládáš, zlatíčko? Já už jsem dostala. No a kde máš to, co jsi udělala z té plastelíny? Aha, tady. Kristiánek to pojal po svým, že? No, máš to pěkný. Zakláda. Čokoláda. No, já už jsem namalovaná, nachystaná ven, ale nečeká mě cesta ven, čeká mě oběd. A ze včerejška tam zbyl jenom jeden řízek, takže já jsem rozmrazila dneska kuřecí řízky a udělám dneska kuřecí řízky, já tam mám ještě jeden svůj plátek, dojíme ten bramborový salát a od zítřka už zase najíždíme na nějaký rozumnější jídlo, protože to je těžký úplně strašně. Jakože já se snažím to odlehčit všemožně, jak to jde, ale nejde to. Tak, já jdu chystat oběd. A tady mám rozmražené maso, jenom kuřecí. Tady mám salát, zbytek a tam mám jeden řízek usmažený ve strouhance. Ten dám Aničce, protože to chce. A táta si řekl, že už dneska ve strouhance nechce. Je, můj plátek. Že už dneska ve strouhance nechce, takže tátovi udělám jenom přírodní, tak jak Kristiánkovi. Jo, budu mít kuřecí, přírodní, Anička bude mít ještě tady ten smažený. Akorát přemýšlím, jak jí to ohřeju. No, nějak jí to ohřeju. Asi na pánvi. Já jsem se přehmátla, takže budou mít každý kousek kuřete a každý kousek prasete. Taky možnost, že jo? My už to máme s Aničkou ohřáté, to masičko tátovi a Kristiankovi se dodělává a já jsem včera, jak jsem to dělala, tak mi tam zůstala ta šťáva, tak jsem jí slila si do té svojí skleničky a dneska jsem jim to tam přidala, protože David chce šťávu, a i když bude mít bramborový salát, takže mu to tam dám a ať se to sní. No, bude dobrá, protože z toho kuřete je taková slabší a včera byly z prasete, tak bude taková silnější ta šťáva. Jinak David funguje dobře po práškách. Jakože jo, cítí to na sobě pořád ještě ten problém, který má, samozřejmě, ale jakoby mu to pomáhá, aby se nikam nerozvinul. Jo, takže uvidíme, jestli je to prostě nějaký počáteční stav. Ono taky ty léky můžou mít nežádoucí účinky, takže uvidíme, jestli nebudou mít nějaké nežádoucí účinky, ale zatím to vypadá dobře. Tak jsem spokojená, no. Po novém roce by taky mohly přijít výsledky z té neurologie. Třeba se to nějak potká a už to bude dobrý. Bylo by to fajn. Jak jsem si všimla, že Anička má dneska náušničky. Ona si vybrala tady tyto. Ona dřív mívala zlaté, ale ona má takovou energii jak David a jí se zohýbalo to zlato, jo? Jak je měkké a ona prostě je taková horká uvnitř, tak se jí zohýbaly, takže toto má. No teďka čerstvě koupené, nevím, jak dlouho je máš, pár měsíců, že? Někdy v létě jsme je kupovali. Z nerezové oceli. Jenom takové keramické srdíčko, já jsem jí to zalakovala bezbarvým lakem, aby jí nevypadl ten kamínek.
A takovéhle krásné náušníčky má, že? Ale moc je nenosí, ona je moc nechce, prostě si odvykla, jak jsme jí je sundali. To není vegetariánské maso, zlato. Toto je vegetariánské maso, ano? Je to dobré, Kristianku? Aninko, máš to dobré? Jo. Dobře. Tak dobrou chuť. Mě to špatně. Promiň. Ne. Tebe můžu, že? Aspoň někoho, tyjo. Anděl začíná být na všechno strašně háklivá. Ano, po tobě, přesně. Nekousej to, abys... No to si klidně vem, dej si to na botník a zbytek běž pouklízet. Kristiánek nechce uklízet. A to je přesně ten důvod, proč my už nebudeme přijímat dárky, tak jak jsme dřív přijímali balíčky, protože oni mají prostě strašně moc hraček, jo, ta doba prostě taková je a nechtějí to uklízet. No Anička jo, ale Kristiánek ne. Jo, takže u nás balíčky už fungovat nebudou, pokud jste nad tím někdo přemýšleli. A jediné co, tak já jsem vám dala do popisku číslo bankovního účtu, jejich bankovního účtu, kam v případě, že jim budete chtít, já nevím, přispět k moři na dovču nebo na nějaký hračky, jo, když budou chtít, nebo na výlety, tak můžete, jo, ale samozřejmě nemusíte, jo, to je takové, prostě vím, že dřív jste to dělávali rádi, že jste jim pomáhali, aby prostě si mohli koupit, co chtějí, jo, a oni se taky učí hospodařit s penízkama, že Jany? Takže mají i v pokladničce své penízky a mají i na účtu své penízky. Je? Jo. Takže to jo, ale balíčky ne, protože já bych se tady z toho zbláznila. Hele, pinďouři, už nedělejte kraviny a pojďte se obouvat. Kiko. Tak doufáme, že tam budou. Kam lezete? Proč nezavoláte ten výtah? Tak já to mám vevnitř. Haló, výtahu. Mami, já vlastně zapnu vevnitř. Jo. No, tak jo. Tatínko, jak to sluší. Aha, půjdeme dolů. Oba dva jsme se nacvakli do gači, tak. Určitě 100 kilo. Zaber, Kristian, ještě kousek. Těšíte se ven? Jo. Já ti potom připnu ještě, Aničko, ten krk trochu, jo? Ona je dneska hrozná. Je dneska jak puberťačka. No, prej jak. Ať se necvakneš do krku. Asi Kristián to vidět dobře. Tak jdem do toho kostelíčka. Měsíček. To je boží. Krásně. Že je Aničce to půjď na chvilku. No, tak je to jeho meč, no. Tak jako nemá povinnosti vůči sestře. My jsme tady. Teďka jsme stáli na semaforu a David měl nějaký problém, tak doufám, že to zvládne dobře, ale tak vypadá fajn. Tak snad jo. Tak, ukaž, meč schováme. V pohodě? No. Tak jdeme. Utři Kristiánku. Dobrý den. Děkujeme. Dobrý den. Večer. Tak pojďte. Nech to tam a pojď. Tichučko. No já vidím. Kiko, v žádném případě nesfukovat žádné svíčky, ano? Tady je. Co ty jsi udělal? Jste byl. To tak nefunguje, zlato. Co jsi udělal?
Vůbec to. To není úplně naši práce. Ale díky bohu oni na takový nemysleli. Snad ho nekradli. Co ti to tady máš, Betlemek? Ten je krásný. Je tady ta hvězda. Tam je ta hvězda, no. To je ta kometa, že? A tady je Ježíšek. Ano, tam je Ježíšek v Betlémku. A tady mají stromeček krásný. A na ně mají slaměné ostupičky. Chcete se podívat? On je ten strom umělý. Není, ten je živý. Oni tady mají takové krásné. Tolik důvěry jsem dostal. Ano, no, náš táta je borec prostě. Přijdeme tam, ne, ke svíčce s betlemským světlem. Moje jediná věta. Hlavně to Kristiánku nesfoukej a na tátu, hlavně to prosím tě nezhasni. 5 pikovteřin a on tam vyklopil svíčku do toho, ne? Takže světlo zhaslo. Naštěstí tady na takové trouby myslí. Tak tam bylo ještě 1 nebo 2, tam měli prostě různě po kostele, tak jsme to znovu zapálili. Náš táta, kde máš sirky, jo? Ty jsi hrozný nereba. Tak pojďte, jdeme. No, David ten už drží jenom silou vůle, ty vado. Podlamují se mu nohy, motá se. Je to super. Brzo uspěchali jsme to. 2 dny jsou na ty léky prostě málo. Bude zlato? Ty vypadáš, ty vole. Bobby. Zasnu ti světlo? Nějaké léky? Paní v kosteličku mě upozornila, že tam mají pro děti nějaký časopis, tak jsem to dětem vzala. Ani nevím, co v tom je pořádně. Ještě jsme se na to nedívali. Jo, tam budou nějaký úkoly, nějaké čtení, nějaké hry možná. Jo, vypadá to hezky. Tak se na to potom podíváme. A tady je svačina nachystaná. Tátovi dobít pořádně energii, protože je to celé zlé zase. No a užít si pomalu poslední cukroví, protože jakože ubývá závratným tempem. A přesně tak to vypadá, když si neumí lidi říct o pomoc, ano? Říkám, mám ti s něčím pomoct? Vidím. Překul se někam, já to potřebuji aspoň z jedné strany dostat pryč. No tak co s tebou? Ahoj, zlato. Ahoj, zlato. Čupak. Jdu tě zkontrolovat. Všechno je to dobré. Vidím. No, náš tata skončil dneska. Ono všecko vždycky jenom nějak vypadá. No, chtěl potrénovat na pana doktora, protože potřebuje jít příští týden k panu doktorovi. Ale ten kostel zpátky, to je asi kilometr. Jo, a on prostě... Ještě jsme tam ani nebyli a už měl problémy. Jo, takže prostě fakt jako tady kolem baráku na procházku. Jo, nikam takhle daleko. On prostě nemůže, on tam nedojde. Jo, a když dojde tam, tak prostě má problémy dojít zpátky. Na huby. Houby, nevím. Ale blbý keci má furt. Je 7:30, děti si hrajou ještě. David spí. Tak se půjdu zeptat, jestli chcou něco večeřet. Naženu je do sprchy a spinkat. No, já už mám pro děti večeři.
Meč už zase nemečuje. Jenom rohlíčky se šunkou a se sýrem. Babani. Kruci, pojďte večeřet, jo? Máte na stole večeři. Kristiánku, kam ti to mám dát tu loď? Kde bydlí? Na stole? Dobře. Kam stoupnu, tam zbraň. A já ty zbraně tak nerada. Nemá něco druhou pochvut. Jde v čurbesu zase. Tady nikde není. Ach jo. No, musí se najít. Možná bude. Jo, tady je. Dobrý je to. Takže schováme, rozestaleme a tak dále a tak dále. Jednu už mám. Tak se přesunu na další. Musím jim zrovna dát vyvětrat. No, tady je rozestavěný ten hotel. Vždycky já jsem si myslela, že to bude asi tak 5x větší. Takže na té fotce je to takové 5x větší. No tak jsme se holt spletla, no. Člověk nenadělá nic. A tady ta panenka s té má Aničkou obrovskou radost. Ona si ji strašně přála. A říká mi, maminko, je lepší umít doma, než se na ní chodit dívat do obchodu nebo na internet. No tak to je jasný, každý může, jo. No, a tady toto s ní taky spinkala, to jsem ani nevěděla. Že i astronautka s ní spinkala. No, já dělám vlog. Normálně se mi u něho zavírají oči. Jako fakt, jak člověk vleze do té zimy a vymrzne, tak to je prostě na prd. No a teďka půjdu umyt vanu, jak půjdu vlastně z pokojíčku, tak půjdu umyt vanu, ať se děti můžu vysprchovat, protože byly venku. A půjdou už spinkat, no. Bude tak 8:30, než se dostanou do postýlek. Pro ně je to tak akorát, protože oni, kdyby šli dřív, tak by ještě dělali mraky bordel. A tak oni lehnou, většinou spinkají. Máte to dobrý? Ja, krásná večer vám přejeme. Krásný večer vám přejeme. Kiko, dej ty nohy pod stůl. Krásný večer. Tak pěkně papejte. Já jdu dodělávat vlog, jo? Jak se napapáte, tak půjdeme se umyt. Děti ještě nedojedly a Davča se probudil, tak vstal. Říkal, že je mu trochu líp. Tak snad mu to vydrží, no. Ten stromeček se mi líbí. Mně po něm zase bude smutno, až ho budeme odstrojovat. Ale on už bude taky takový smutný, až se bude odstrojovat. Že on fakt vydrží maximálně 2 týdny, jakože díl ne. A to už je takový, jakože fakt smutný. Kristiánkovi bylo jednou do pusy. Tak to hodím do té svojí. Umýju nádobí, trochu to tady přehreknu vysavačem. Ještě tady po něm uklidím ten bengál, protože on je drobidlo strašný. A půjdu je umýt. Ahoj, ťuťáku. Jak je? Jo. To je dobře. Je. Tak, nejlepší chvíle od člověka. Tady už jsem dneska vysávala, takže tady to jenom pohoním. Tak nějak cipcák. Já vždycky vysávám hned, jak přijdeme domů, protože děti samozřejmě tady poskakují v botech a já nevím, co odpadne z nich kde co. No a zítra bych chtěla pořádně vytřít, protože já to mám vždycky tak po kouskách, prostě kde je potřeba. Ale chtěla bych tak nějak zvládnout všechno. Že dneska fakt jedu jenom tam jsem byl, tam jsem nebyl, protože jsem vysávala včera pořádně, takže nemusím se tím úplně dneska zabývat a ani se mi nechce, abych pravdu řekla. Tak, zlatička. Ale mně je jedno, co krcina. No, prosím tě, uklid si to a poslouchejte mě. Jo, chci, abyste se začali chystat do vany. Jo, Kiki? Takže všechno pouklízejte, vyslézt, vyčurat a přijít do koupelny, ano?
Už do ničeho nemlaď, Kristiánku, je 8 hodin večer. Jo? Za to mám já. Tak, do postýlky. Mám vám větrat víc, nebo stačí tak, jak to je? Stačí to, jak to je. Dobře. Dobrou noc, zlatíčko. Pěkně se vyspínkej, co něco pěkného zdá. Já jsem se dívala, jak Kiken zpívá. Tak už přestane zpívat. Chceš lampičku? Tak, zapneme lampičku. Jedna kráska vedle druhé. Jo, už jsem pochopila, proč ti to tady dělá čurbez. Musíme to dát někam jinam. Tak, Kikošku, hejnout. Pusu. Můj malý kladívkovej králi. A už spinkat. Taky ti zapnu lampičku, jo? To je ten, co se neobejde bez kladívka. Aninko, chceš dát lodičku do dveří? Teď dodělám tady toto a už budu mít večer v pohodě. Všude je uklizeno. Toto je zase na spravení, tak se na to tatínek zítra podívá. Dneska bude skládat Aničce ten... Co to bylo? Zakopl tvoje nohy. Aha, jsou taky asi nějaký obyt, ne? No, tato se rozhodl, že bude skládat, takže má činnost. Já se těším. Já to úplně miluju. Čím větší hromada, tím pro mě úplně lepší prostě. Fakt, jakože. Že mohl mi prostě úplně tak, jenom se v tom hrabat a stavět. Dobrý. Tak si to užij. Já jdu dodělat to nádobí, potom dodělám vlog a budu si pustit nějaký film. Já už mám hotový vlog, teďka vám jdu odpovědět na komentáře vaše. A táta na mě řve, ne, že hotovo, ne, tak já, že máš hotový ten domeček, ne, a on má jenom rozstříděný kostičky. A už se těším, jak to dneska nestihne a pak si je zase ty vado všechny poskládat dohromady. Zamíchá, protože prostě to nebude mít kam dát. To máš dneska na celou noc, víme. Jsi vtipálka, maminko. No, jestli to nestihneš poskládat dneska, tak si to pak musíš zase dát do té krabice, víš to? Já budu spát na tvém, ty si spí, jak chceš, já to tady nechám. Aha, kde bude spát Kristián, mě spíš zajímá, ty vado. Ve svoji, však má svůj postel. No to sice má, ale to je, jak kdyby neměl, víš co? Komentářový pandulák spokojený. Tatínkovi končí film, který měl rozfoukaný, skvělý načasování a mě tady půlká večeře. A krásně voní. Táto, tu digestoř máme na používání. Jak používám? Ona musí hučet, aby se používala. Mě to nebaví, hovno slyší. No sorry, ale ten popcorn dělá mnohem víc kraválů, než ta digestoř. Mňam. Jenom solený, tatulinku, jo? Davča mi dělává aj se sušeným česnekem a taky je moc dobrý, ale na noc není dobrý, mě z něho potom bolí břicho celou noc. Já jsem si totiž schválně nedávala večeři, protože jsem byla nacpaná ještě tím cukrovým, tak se těším, že si dám teďka jenom tady to. Ty si děláš večeři, abych ti ji udělala za to? Nemusíš. To už to bylo. Dobře. Tak má, jo? Jenom tak má, jo? Ano, tak má. Jak vy to chceš solit, mi řekni. Pohoda. Tak na to si asi počkám, nebo co? Tak tam nestrkej ruce. Běž, mazej. To chci vidět. Ne, nechceš, to je děsně tajný, mazej. Ano, to zase bude všude sůl, ty vado. Pak mi to tady křupe pod nohama všecko. Nic ti šupat nebude, běž. No je. Mazej, to je tady má. No, běž. Co tu děláš, Kiki? Ty si spínka. To vzbudilo to mlácení toho popcornu, Ještě že? není spravený, já budu zpravovat zítra, víš? Kam jdeš? No, ty s váma tam lezat. Ne, nebudeš tady s náma ležet. Prosím. Ne, Kiki, můžeš přijít v noci, ale teďka půjde toto. Bojím. Ale nekecej. Děláte tam jenom bordel. Přesně, děláte akorát čurbes. Táta už tam na vás 2krát byl. Zjelaníčko. 3krát. Já se bojím. Dokonce. No jediný, čeho se musíš bát, je táta. Nebo já. Že bude vyrval. Tak pojďte. Do postýlek. To, prosoleno. Super, máme radost. Ne, neviděla. Dobře, ale to.
No pojď, já ti zkontroluji světilka a takovýhle věci, pojď. No tak se neboj, není čeho se bát, my jsme tady s tatínkem. Kristiánku, my si s tatínkem chceme pustit film, který není pro děti. To znamená, že tam s náma prostě nebudeš. A víš, že za náma můžeš kdykoliv v noci přijít, ale usínat budeš ve své postelce. Jo. Pěkně se vyspínkej, broučku. Ať se ti něco pěkného zdá. Pořád nám ještě hoří betlémské světlo, ale ono za chvilku zhasne. My ho nebudeme udržovat, protože já nenechávám otevřený oheň doma. Jo, já ho nenechávám rožnutý ani venku, co mám tu svíčku. Všechno se vypíná na noc. Ale mám z něho radost. Je to taková příjemná energie z těch svíček. Co je to? Možná budeme mít dneska i kde spát. Nebudeme. To ale není na mojí půlce, zlato. Aha, to nevadí. A vypadá to už nadějně, vypadá to hezky. A je to strašně mrňavý. Je to dobrý. Jsou 2 hodiny ráno. Já tady mám nocležníka, ještě ani nespím a už se tady musím dělit. Táta je totálně mrtvej. Málem skolaboval v koupelně, ale princezna má hrát. Co na tom, že tátu to málem stálo život. Toto nádobí. To mi stalo málem život. Dobrou lásku. Tak se pěkně vyspínkejte všichni.